Já jsem kráva, dělám bu, bu, bu. Ne, Bu, bu, to bu. já Bu, bu, bu. Já jsem kráva, dělám bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Já jsem kráva, dělám bu, bu, bu. Jsi Bu, bu, smáty, bu. Sarek? Bu, bu, bu. Já jsem kráva, dělám bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Já jsem kráva, dělám bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Já jsem pes, dělám haf, haf, haf. Haf, haf, haf. Haf, haf, haf. Hop, hop, hop. Ble, ble, ble. Fuj, taková písnička. Ale lidi asi dneska si nezahrajeme Roblox. Nejde internet! No. Ale už se to načetlo. Když si Yes! to zakřičet, ono to zafunguje. Fakt. Jo. Netesás? Kecám, pozorov do videa. Můžu seknout a nazdar. Jo, jo. Nazdar, sauky, jak se máte? Jak ty se na jak fakt. Co kecáš? Ale fakt. Koho máš rád? Teď dám Vojtěchovi nabídku. Bouchal. Jestli má rád youtubera. Bouchal. Ještě ne. Jestli má rád youtubera Bouchala anebo Trospyho. Bouchala zkusím. Není to zbylá bouchala. Já jsem to věděl, napište do komentářů, koho A máte vy. vzkažte. Jo, A se koho vykarinu. máte. No, kvůli ještě tobě musel jsem. Zí, to je teleporting. Tady ponty? Dělám haf, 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 Tady haf, haf, haf.